mnohoúhelníky cvičení 1b. Přečteme si zadání. Narýsujte čtyřúhelník a spočítejte jeho obvod. Tak, když budu rýsovat ten čtyřúhelník, ještě bych neměl zapomenout na tohleto používejte pouze svislé a vodorovné přímky. Tak pro co se rozhodnu, co budu rýsovat? Asi nějaký čtverec. Tak, O straně. Tady jsem 4 a vím, že to budou 4 cm. 1, 2, 3, 4, protože ty tečky jsou daleko od sebe. 1 cm, tak tohle. Tak to. A teďka svislé. Nemám to pravítko úplně rovně. Tak teď už to je lepší. Dodělám. Ještě tady dorýsují. Tak, čtyřúhelník bych měl. První část úkolu je za mnou, a teďka spočítat jeho obvod. Takže je to čtverec. Všechny strany jsou stejně dlouhé, takže spočítám o rovná se o jako obvod. 4 plus 4 plus. 4 plus 4 rovná se, no, 4, 8, 12, 16. 16 čeho? Víme, že to jsme měřili v centimetrech, o jako obvod rovná se 16 cm. Čili obvod čtverce, jehož strany jsou dlouhé 4 cm, rovná se 16 cm. Hotovo, v pohodě.